Zdravím vás, Lahoum. Tentokrát pro vás mám přehlídku plédů. Plédy patří k těm doplňkům, které jsou nejenom krásné, ale mají i spoustu využití. Můžete je používat jako přehoz přes postel, přehodit je přes gauč a v létě se s nimi zahřát třeba za letních večerů. Plét musí být vyrobený z kvalitního materiálu, jenom tak máte jistotu, že ani po častém praní neztratí tvar nebo barvu. Plédy z bavlny jsou tenčí a lehčí a tak dobře poslouží jako přehoz přes lůžko nebo přes gauč a příjemně se s nimi budete cítit i na terase, když se za letních večerů ochladí. Obvykle se vyrábějí v rozměru 150 x 180 cm. O něco silnější a teplejší jsou plédy z bavlněné příze nebo úpletu. Jsou velmi příjemné, měkké a opravdu zahřejí. Velmi exkluzivně působí plédy s dlouhým vlasem. Velké množství barev a motivů plédů zaručuje, že si vybere každý a nový pléd bude perfektně ladit k vašemu interiéru. Pokud chcete dokonale vyladit interiér, hledejte plédy z kolekcí, kde jsou i potahy na polštáře. Ty obvykle bývají ve dvou velikostech a tak můžete gauč ozdobit nejenom plédem, ale i různými polštářky ve stejném designu.